Ahoj, vítejte u dalšího videopohledu, v kterém se podíváme na navigaci Cygic Aura 2010 na telefonu HTC Desire HD. Jak si zde můžete všimnout, tak navigace neboli telefon rychle chytá GPS signál, což se právě hodí na rychlost, abyste dlouho nečekali, než si naplánujete trasu. Teď se podíváme na navigaci samotnou. Máme tady položku najít, trasa, komunita, info, nastavení a ukončit. Když se podíváme na informace, tak zde máme dopravu, cestovní deník, počasí, informace o zemi. Počasí, jak zde vidíte, je velmi přehledné. Informace o zemi. Je tu spousta. A zde můžete jít, když si rozkliknete, třeba tady jsem rozklik Brazílii, tak vidíte, kolik můžete tam jezdit po dálnici. Jo, po cestě normální, ve městech. No, telefon. Jaký je tam promile? Žádná celá 5 promile můžete jezdit. Což není ani u nás v Česku. Cestovní deník ten vám ukazuje, kde, jak už jste jezdili, kde už jste byli a jak často jezdíte. Když se podíváme na komunitu, tak tady máte přátelé, můj stav, zprávy, události. Tady jednu událost zrovna mám. No. Ale musíte být zase přihlášení, stačí si vytvořit účet, normální běžnou e-mailovou adresu a heslo. Když se podíváme na nastavení, tak zde máme zvuk, zobrazení, připojení, volby plánování, bezpečnostní kamery, regionální, správa baterie, nastavení hardwaru, cestovní deník, automatické zavírání, jo. O aplikaci, když se podíváme, tak se jedná o verzi 2.1. Nějak mi nechce ostřit kamera. A navigace dobře využívá právě i grafický čip v telefonu HTC Desire HD a není tak moc náročná na samostatný hardware. Na zvuku je bohužel škoda, že nejde nastavit hlasitost, tak jako třeba znáte z Windows Mobile u Garminu. Tam to všechno jde dobře nastavit. Tady můžete jenom povolit zvuky, hlasová instrukce, jo, radarový zvuk, omezení rychlosti, upozornění přátel a oznámení zprávy. Když se podíváme na zobrazení, tak zde si můžete nastavit buď 2D nebo 3D nebo sever nahoru. Podrobnosti mapy máme body zájmu, městské bloky, budovy, mezníky. Vše jde nastavit, barevné schéma můžete nastavit den, noc nebo automatiku. A informační tabule jde buď zapnout nebo vypnout nebo minimalizovat.
Pak tady máme automatické přiblížení fotografie a zobrazení jízdního pruhu. Volba plánování, tu si můžete povolit buď ano, ne, nebo vždy se zeptat. Teda, pardon, to byly volby plánování jako, ale myslím tím placených úseků. Jo, jestli chcete předplacený úsek nebo ne. Máme tady stav baterie. A zde můžeme vidět GPS vždy zapnout nebo vypnout GPS po 10 minutách. Nebo když máte z externího zdroje energie, tak buď zapnout vysoký výkon, optimalizaci, spořič energie. Jo, z baterie to též, buď vysoký výkon, optimalizaci nebo spořič energie. Já mám nastaveno na optimalizováno. Tak a když se jdeme podívat na navigaci už samotnou, jak naviguje, tak zde si třeba dáme trasu a dáme si cíl, vybereme zemi, Česká republika, vybereme město, dáme hned to první Prahu. Aha. Můžete si vybírat i ulici neboli bod zájmu. Samozřejmě můžete dát i číslo baráku, ale bohužel v Praze žádné neznám, takže jsem zadal jenom centrum Prahy. Dáte hotovo a máte řídit do nebo jít tam. Bohužel je škoda, že navigace neumí už nastavit, jestli chcete tam jet třeba kamionem nebo autem osobním. Jo. Bohužel tohle to všechno umí Garmin na Windows Mobile a na Android jsem zatím nepotkal žádnou takovouhle navigaci. Když se podíváme, řidičo, a dáme si třeba hned, tady máme na výběr, jo, zobrazit na mapě, zrušit instrukce o trase. Jo. Ty vám ukazují normálně, jaký jsou zatáčky, jaká cesta. Kolik po ní můžete jet, jak dlouho vám přibližně bude trvat cesta po téhle trase. A my si ukážeme ukázku, protože autem nikam nepojedeme. Navigace samozřejmě na telefonu funguje jak takhle. Tady v lanskej režimu, který bych doporučil než portail režim. Jak zde si můžete všimnout, tak jazyk je čeština, ale můžete si nastavit i slovenštinu, angličtinu, jaké jazyky si dohrajete neboli stáhnete. Zde máme, kolik po daném úseku můžeme jet. Zde vidíme 50 km. Tady máme, kolik metrů ještě po ní pojedeme po cestě, jakou jedeme rychlostí, v jakém čase bychom tam prakticky měli dojet. Co je dobré ale u této navigace, tak když na ní pak tady klikneme, tak můžeme upozornit ostatní přátele, které máme třeba přidané, že nahlásit policejní past, že tam stojí zrovna policajti, anebo nebezpečné místo, že se tam třeba stala nějaká nehoda, nebo že je uzavřená cesta, což je velmi dobré. Navigaci jde jaký zoomovat, buď takhle, anebo tady máme vyhrazená tlačítka. Ale co je na ní nejzajímavější, tak když se třeba podíváme do centru Prahy, tak jak už si můžete všimnout, tak navigace umí zmíněné 3D a můžete znát třeba z Google Map, že budovy jsou takové vystouplé. Zde to i pěkně barevné, jenom nejsou jsou vystouplé sice všechny budovy, ale jenom ty nejlepší, třeba památky, kostely v Praze, jsou barevně vykreslovány.
Zde si hned přiblížíme a ukážeme, jak zde vidíte. A hned jak slyší tento zvuk, tak máme nějaké upozornění. Máme se přihlásit. Jo, navigace je fakt pěkná. A tuhle tu bych doporučil. Zatím jsem vyzkoušel Sigic takhle už i normální, ale tenhle Sigic Aura se mi líbí víc, hlavně v tom 3D zobrazení. Jak zde můžeme vidět, tak i když jedeme na trase, tak tady v levém rohu můžeme vidět, kolik je zrovna stupňů. Já mám zrovna 4 stupně. A vyzkoušel jsem i Navigon, ale ten mi moc taky nesvědčil. Sice není špatný, ale neukazuje takhle třeba ty 3D budovy pořádně jako tenhle ten. Jde tady i ohlas. Ohlasovou navigaci, která se mi zdá i lepší, že je více propracovanější. Navigace stojí nějak... Oh, pardon, někde mi volá. A jak zde můžeme vidět, navigace není zrovna špatná a stojí v přepočtu nějakých kolem 1000 korun na roční licenci, tuším. Tak děkuji za pozornost a budu se těšit u příštího videopohledu, jen se omlouvám za videokameru, která mi bohužel nějak dneska dobře naostřila. Děkuji a naschledanou.